Tak, v této otázce se podíváme na autokry, parakriny a endokriny, to jsme měli už v biochemii, je to v pohodě otázka, takže já si určitě vytáhnu a bude dobrá. Tak, autokrinie je tedy jev, kdy buňka produkuje určitou látku sama a sama je i tím receptorem, který to vychytává, takže ona si ji vlastně produkuje sama pro sebe, protože ona má vlastně receptory pro tuto látku. Smyslem autokrinie je například negativní zpětná vazba anebo pozitivní zpětná vazba. Negativní zpětná vazba, to víme vlastně, to je vlastně regulace sama sebe, kdy navázání látky na receptor vede k zastavení jeho vylučování, protože on vlastně tu látku potřebuje, ale když už má, tak řekne, OK, to už nepotřebuju. Takže sám vlastně si ho zastaví. Je to například noradrenalin, jestli si pamatujete synapse, tak on je vlastně odvolněný do synaptické štěrbiny, ale potom je na presynaptické štěrbině zpátky vychytáván po tom, co uspůsobí právě nějakou tu akci, co on má. A víme, že noradrenalin je alfa 2 receptory. Tak. Což zastaví samozřejmě jeho vylučování, když už byl produkovaný. Jo? Tak a potom pozitivní zpětná vazba to může být, a to je naopak, že se to furt jako podporuje, aby se stal daný určitý jev, což je například klonální expanze té buněk. Ta klonální expanze, což znamená vlastně, třeba když máme infekci, tak je to pomnožení lymfocytů, jo? A ty potom právě jdou k dané oblasti, která je postižena a tam vlastně produkují protilátky a podobně. Potom máme parakriny. Tak parakriny je to, že ta látka je sekretována do bezprostředního okolí buňky a tam působí. Takže prostě ono působí na pár buněk, který má ve svém okolí. A je důležité říct, že tady je to vylučované ve vysokých koncentracích, tudíž ty daný receptory na příslušných buňkách stačí, že mají malou afinitu. Ale jakmile to trošku poklesne v té okolí buňky, tak už se to neváže, protože oni mají prostě malou afinitu. Jo? Takže, jak říkám, dochází k lokálnímu ovlivnění okolních buněk a je to například buňky enteroendokrinního systému, protože oni produkují látky, které působí převážně na ty součásti gytu, ve kterých se ty dané buňky, které to secernují, nachází. Jo? Takže například, když máme buňky, které produkují gastrin, tak ty se nachází v blízkosti žaludku, protože gastrin jimi secernovaný zvyšuje sekreci žaludeční šťávy, jo? Takže prostě ty buňky jsou tam, kde je to potřeba. Tak, kde je potřeba vykonat ten daný jev. Pak máme endokrinii a to je prostě přenos látky krví na tu cílovou buňku, kdy receptory mají vysokou afinitu a tudíž sekrece těch hormonů je v malé koncentraci. Takže i malé koncentrace si dokáže najít svůj receptor někde daleko v krvi. Je to například, když máte, že se třeba z adenohypofýzy vyloučí hormon a ten třeba putuje klidně až do nadledvin, jo? Takže vidíte, že je to fakt na velkou dálku. Příkladem může být vlastně jakýkoliv hormon, který my známe, může to být třeba tyroxin nebo triiodtyronin, který koluje v krvi na tyroxi vázajícím globulínu, jo? Na nějakým globulínu, a je to vychytávané cílovými buňkami, tam se váže vlastně na tyroidní receptor, který je mimochodem jinak intracelulární, v cytoplazmě, ano, je to tady napsaný, a způsobuje to vlastně příslušnou odpověď. Tak, jenom tady k té endokrinní je dobrý zmínit neuroendokrinní, protože to spolu souvisí a je to, že ten hormon je produkován neuronem, jo? A potom je samozřejmě vyplaven do krve, což je například právě antidiuretický hormon nebo oxytocin, teda produkováno právě z hypotalamu. Tady můžete mít takový krásný obrázek, tady vidíte jako autokrin je sám na sebe, parakrin je tak jako do okolní buňky, endokrin je do krve a až někam, kde to je receptor.